jste dávali dobrovolné startovné a ta první částka se skládá z toho startovného, to, co jste složili a ta částka je 17 800 korun. Díky. No a ta další částka je, jak už jsme zvyklí, to, že já dávám 10 korun za kilometr a vy všichni, tak se tady jste našlapali, bylo vás tady 99 účastníků a celkově se nám podařilo najet 1570 kilometrů. To znamená, že krát 10, já se radši podívám, ano, je to 15 700. Takže díky za to, že to je zase vaše práce, vy jste ty kilometry našlapali. No a celková částka teda je 33 500, kterou teď právě budeme předávat. Dobře, ty. No. Takže vy. No, vidíte. 10,54, Luboša si to navila, super.